Já děkuji Honzovi za jeho odborný příspěvek. Myslím, že je tady prostor pro spoustu dotazů na základě toho, co bylo řečeno. Tak vás poprosím, jestli nějaké otázky máte, tak se hlašte a dejte se. Tak jestli zatím žádný není, tak se zeptám já. Hned na začátku, jak bylo řečeno, že nějaké to přední uvědomění, nějaké to objektivní, ke které třídě lidé patří, a pak ta třídní pozice, ke které si vlastně myslí, že patří. Tak můj dotaz právě směřuje na to, jak jakoby podnítit nebo jakoby zařídit uvozovka tu třídní uvědomění těch lidí, ke které třídě teda vlastně opravdu patří, aby ten dělník nešel a nevolil TOP 09. A druhá část dotazu, jak se to vlastně podařilo v té Americe, kdy se podařilo, že se lidi sjednotili za jedno heslo, my jsme 99%, kde vlastně teda to třídní uvědomění evidentně nastalo a proč tady se to zatím neděje. To by byl můj dotaz pro zatím. Děkuji moc. Dobrá. Otázka třídního vědomí je otázka primárně politické akce. Prostě třídní vědomí se nerodí jen tak z ničeho, rodí se vždycky z nějakého konfliktu, z nějakého boje, který se odehrál. A je to klíčová role právě revolucionářů, lidí, kteří jsou už nějak organizovaní a zajímají se o historii těch hnutí, snaží se zobecňovat a předášet ty zkušenosti, které jsou bohaté, které má prostě 200-250 let a více, a to takzvané mezinárodní dělnické hnutí, no, socialistické hnutí, a snaží se nabízet různé formy organizace, vzdělávání, to, co prostě, to je tradice, která vlastně tady byla přerušená, zadupaná do země, ale nejenom tady, vlastně v velké části světa, která sahá právě jako k těm pařížským komunám a k velkému hnutí pracujících v Německu, a těch příkladů jsme našli celou řadu. To znamená, konstrukce nebo vytváření třídního vědomí je samozřejmě dlouhodobý proces, ve kterém organicky setkávají revolucionáři a třída, zbytek třídy, se kterou se setkávají. Ale již jsou revolucionáři samozřejmě součástí, jednak objektivně ze svojí materiální pozice, protože nikdo z nás není pravděpodobně, nevím, je tady někdo rentiér, třeba vlastně nějaké továrné, já jsme dobrá, takže objektivně se tam všichni patříme, protože musíme prodávat svoji práci, abychom se uživili. A takže my tam samozřejmě patříme do té třídy pracujících. Byť třeba někteří z nás jakožto intelektuál se ještě můžou vybrat, protože díky svému postavení se mohou taky zaprodat a mohou obhajovat status quo a říkat, že svět je krásný a že reformy jsou potřebné a nutné a tak dále. Ale ten třídní vědomí se vlastně utváří jenom skrze tuto interakci mezi revolucionářem a nějakým bojem, konkrétním bojem. Vy tam se setkávají, spolupracují a postupně získávají důvěru a zdání mezi sebou. To znamená, že a setkáváte se s tím jenom, o kterém jsme mluvili, myslím, už v některé z debat, s tím pojmem protichutného třídního vědomí. To znamená, že se setkáváte s lidma, kteří jsou skvělí bojovníci za mzdy a za práva pracujících, ale jsou to třeba strašně rasisti. Teď samozřejmě je to velké pnutí, protože vy samozřejmě víte, že je potřeba tyto lidi zapojit, zároveň vám není vůbec příjemné být s jako rasistama na jedné lodi. Takže máte v zásadě tři možnosti. Jedna je oportunistická, to znamená, že budete dělat, jakože ty rasistické řeči slyšíte a přejdete. Druhá je sektářská, to znamená, že řeknete s takovým rasistou, já tady jako stávkovat nebudu a jdete domů. A třetí je revoluční, a to je to, že se s ním dohádáte třeba do krve, ale když přijde na věc a bude potřeba podpořit stávku, tak tam prostě budete a budete ten první, který bude tu stávku podporovat a pomáhat k tomu, aby byla úspěšná. Protože jenom skrze tohleto spojení, skrze překonávání nedůvěry a mezi jednotlivými prvkama tohohle boje,
a se můžeme dostat někam dál. Tak. A jak jsem říkal, je to dlouhodobý bolestný proces, který samozřejmě vyžaduje trpělivou práci. A druhá věc, co se týče hnutí Occupy. Hnutí Occupy byl blesk z čistého nebe. Nikdo nedokázal předpovědět, jak si víte, tak ten hlavní kemp vzniknul na základě výzvy, která se objevila v jednom časopise americkém, který budoval komercionalizaci veřejného prostoru. A na začátku se v tom Zuccotti parku se sešlo pár set lidí, kteří ale byli zmáceni, a druhý den se sešlo 1000 lidí. A ta zpráva se začala šířit. A až když na třetí demonstraci potom policie brutálně zasáhla a používala ty pepřové spreje, které bylo natočené, prostě a obklíčili skupinku žen, jako přitačili ke zdi, prostě je vykesrovali tím pepřovým sprejem, tak až když se tahle zpráva vlastně dostala do médií, začala se šířit, tak nejen to hnutí dostalo obrovský impuls. A za návaznosti na výzvy a vlastně na velmi dobrovolnou politiku v podstatě ovládání sociálních médií, tak se ty kempy začaly šířit po celém světě a tím ústředním městem bylo My jsme 99%, což odkazovalo na velkou sociální nerovnost, která je v americké společnosti cítit. A zejména v souvislosti s tím, že po začátku finanční krize a spasknutí bubliny na hypotečním trhu, tak Obamová vláda přes všechny své sliby nakonec provedla takzvaný bailout, vyplatila ty banky, které měly, a hlavně jejich management. To znamená, byla velká vlna nespravedlnosti a pocitu rozhořčení právě nad tímhletím. A to znamená, často se na těch demonstracích objevilo jako zatajte Wall Street. Prostě to je, jo, nebo zavřete Wall Street, my jsme 99% a oni dostávají vlastně naše peníze. Já děkuji Marovi za to vysvětlení a tam tím vzadu se hlásí Šáfa. Tam byl jeden citát v prezentaci, která byla fajn, jako moc, ale tam je citát od Marxe, který říká, že vítězství pracující třídy je nevyhnutelné. Já si prostě myslím, že je to protiklad vůči tomu, co říká Luxemburková, socialismu barbarství. Já si myslím, že prostě Marx byl příliš optimistický, zvlášť jako Marx byl příliš optimistický, co se týče příchodu vítězné revoluce. To se prostě nestalo, on prostě byl fatalista. A já si myslím, že on zejména podcenil to, že schopnost kapitalismu adaptovat se na nové podmínky, zejména vznik reformismus. A prostě Marxový dopad jako neexistoval reformismus, který dokázal pohltit vlastně ten vztek jako těch lidí na základě těch rozporů kapitalismu. Proto si myslím, že je to fatalistická pozice Marxa. Prostě podle Marxa to automaticky nějaký dělníci prostě postupně se dostanou jako k socialismu. Já si spíš myslím, že je lepší pozice tý Luxemburkový, která říká socialismus na barbarství, že prostě je to přesnější, protože prostě my vidíme nutnost aktéra revolučního. Musí to být revolucionáři, kteří se zasadí právě o to, v interakci s tou třídou, jakože zvítězí ta revoluce. Já se to trošku takhle možná obratil, ale takhle já jsem to myslel. No, tak ten citát je z komunistického manifestu, tak on samozřejmě má být burcujícím textem, který má navodit tu atmosféru, že teď to tady začíná a jdeme na věc. A když se podíváš na Marxe, tak samozřejmě tam takové pasáže najdeš, jo, a je to právě spojeno zejména s představou toho objektivního procesu, kdy ano, jako rozvoj kapitalismu produkuje stále více produkčních kapacit, tím pádem stále více pracující třídy, zároveň čelí vnitřním konfliktům, tendenci, která je popsaná jako tendence klesající míry zisku, to znamená sám sebe vlastně kapitalismus ničí, vytváří si toho svého hrobaře, to znamená, že vítězství jako dříve či později musí být nevyhnutelné. Takhle stojí ta logika.
logika, kterou můžeš to Marxovi vyčíst. Zároveň Marxovi samozřejmě najdeš jako důležité pasáže o tom, že se byla emancipace pracujících i pracujících samotných. A záleží samozřejmě na to, jako z které perspektivy se na to díváš, jestli jste objektivní nebo jste subjektivní, jak jsem je naznačil. A myslím si, že samozřejmě ano, jako tady asi málo kdo dneska bude tvrdit, že existuje nějaký objektivní proces, který to zařídí. To je vlastně pozice, kterou zastávali paradoxně jak stalinisti, tak sociální demokraté. Každý trošku jinak. Stalinisti v tom, že viděli ten objektivní proces a pohyb ve vůli strany, která je jistě vlastně tohohle dějného pohybu, a sociální demokraté v tom, že říkali, tak nás zvolte, že jo, my ten socialismus jakoby zavedeme zákonama. No, prostě, když budeme mít hodně hlasů a většinu, tak to prohlasujeme. Takže vlastně tady bychom našli nějakou podobnou myšlenkovou tradici, dělovou proudu, a asi ani jeden z nich by nebyl rád, kdyby to slyšel. Děkuju, a tady byl dotaz, prosím. No, já bych měl poprvé jako praktě souhlasím zhruba se vším, co tam bylo, ale spíš s tím, nebo co tam nebylo, respektive některé vyústění, jako jeden okruh otázek by byl tedy k tomu, k té problematice tříd, a druhý k té problematice sociálních konfliktů, respektive revolučního hnutí. Pokud se týká těch tříd, řekněme té pracující třídy, tak mě tam jednak, já budu samozřejmě stručný, možná se odpovědám k něčemu, z toho ještě dostanu podrobněji, ale mě tam chyběly dvě věci. V té stratifikaci, jako v tom chápání, jsou přece nesmírně, nebo v té stratifikaci dneska, ano, je tady velká skupina prostě nezaměstnaných nebo lidí vytlačených jako mimo pracovní prostor. A tam je zase, to mají na to třídní vědomí a takhle specifickou věc. Druhá věc je, jako já to řeknu spíš, jako zase, jo, mezi tím jsou třeba ti opravdu ti klasičtí pracující, jsou samozřejmě otázka státních zaměstnanců třeba, jako jo, kteří jsou v tomhletom postavení, svým způsobem mohou narůstat. A třetí oblast je prostě vysoce kvalifikovaných lidí, kteří jsou zase víceméně v tom klasickém postavení vykořisťovaných, nicméně mají veliké příjmy. Jako. Takže to je jedna věc, druhá věc je globalizace. Tomu sice bude odpoledne věnována pozornost, ale já bych teda připomenul to, co pořád připomínám, tu Robinsonovou koncepci z teorie globálního kapitalismu, že ta pracující třída je prostě globalizovaná. Čili vlastně pracující v rámci transnacionálních společností, a to je strašně důležité, je třeba tomu věnovat pozornost. Pokud se týká sociálních konfliktů, já bych jako, může to být diskuse, je to na dlouho. Někdy mám u těch diskusí trošku pocit, že my se bojíme diskutovat o porážkách. Jo. My vždycky, jako když se tím zabýváme, tak se prostě, jo, kde to revoluční hnutí je, pak skončí nějakým způsobem. My už ten konec jako reflektujeme méně a zase přijde nějaký další. Ale ty porážky, a to zdůraznila právě Luxemburková, to je stejně důležité. Ale já mám v té souvislosti pár jako prostě problémů u těch sociálních konfliktů. Pokud se týká Occupied, jako jo, jednak, a to bylo i, o tom byl v Solidaritě nesmírně zasvěcený článek jeden, že to bylo taky jako diferencovaný, že tam byl střed takových konceptů blízkých anarchismů a takhle, jo, tak to je třeba určitě podrobněji analyzovat, ale popravdě řečeno mně, jako, jo, a můžu se samozřejmě strašně mýlit, a to, co teď říkám, to samozřejmě není jako nic proti tomu hluboko, jako samozřejmě nesmírně si vážím toho hnutí, je to nesmírně důležité, souhlasím s tím, co Maja říkal. Ale to hnutí vlastně bylo Okupujte Wall Street, jo.
Čili okupujte tohleto finanční centrum. A mě podle mě jako v programové rovině prostě strašně chybí, když se to objeví, jo, že vlastně není teda představa, jak teda okupovat ty banky, nebo co s nima. Jo. Přitom jako, když bych to měl říct empiricky, tak ve Švýcarsku moc o tom nemluví, ale v těch interních analýzách aspoň 90. let byly, jako zase není, bylo to současný systém, ale byly tam 4 státní banky. Jako, jo. A prostě samozřejmě potřebujeme program nějakých bank kontrolovaných lidmi, jako, jo. Ale to mě prostě chybí. Možná, že je hodně důležité, bylo to málo úspěšný, ta společná generální stávka v té jižní Evropě, ale zase, proč v tom Řecku byla slabší, protože předtím byla silná v Řecku, a to je ta globalizace. Ano, to je ten rovnice, který říká, že buď bude ten odpor globalizován, bude nějakým způsobem ta mezinárodní spolupráce, tak jako globální kapitál, nebo to bude strašně těžký se dobrat úspěchu. A vlastně jsem ještě chtěl připomenout jako ty protesty na ty úrovni těch nadnárodních společností. Vlastně naším cílem by bylo těm odborářům říkat, že by měli dosáhnout jakýchsi kolektivních smlouv na úrovni nadnárodních společností. Protože jinak jako se to vždycky odstěhuje někam ta výroba a převálcují to v té zemi. Ale byly ve Francii, jako mělo z toho, když se rysují nějaká ta komunikace s těmi odboráři u nás v tom Moravskoslezském kraji, tak chtělo by to ještě mnohem vyhrotit víc ty dvě věci, co se staly ve Francii. Tam běželo dlouho, jako jo, mě to chybělo trošku, to hnutí možná ještě běží v podnicích Mittalu, možná i na celé Evropské unii. A prostě je to důležité samozřejmě pro nás na Ostravsku, kde ten Mittal máme taky. A byly velké protesty ve farmaceutice, jako nadnárodní společnosti francouzský, kde to taky jako bylo, mělo částečně podobu obsazení těch závodů. A co je důležitý, tam ta francouzská vláda řekla, že teda ze státní. Pokud dojde zrušení těch provozů, přestěhování toho těch jak Mittalu, tak ty farmaceutické firmy, tak jako nějak do toho zasahovala, u Mittalu, že ze státní, ale že to zase zprivatizuje. No my potřebujeme mít program, jako jo, prostě, že to musí zůstat, a ne v rukou státu, ale v rukou veřejnosti prostě trvalé. Jo, ale samozřejmě ten francouzský příklad připomíná. Tak to bylo hodně bodů, tak já to zkusím nějak rychle. Co se týče těch různých prekarizovaných skupin, zejména teda migrantů a nezaměstnaných, tak existují i pozdější příklady tady tomu, ne, nové formy organizace. A prostě Stodulos z Řecka tady mluvil o tom, že se snaží o to ty migranty, kteří jsou vykořisťováni hodně, tak se zapojit a vlastně vytvořit odborový svaz migrantů. Což je výborná forma, jak jako tyto lidi organizovat, zapojit, vzdělat, integrovat prostě do toho boje, který se předtím odehrává. Druhá věc jsou organizace nezaměstnaných, které samozřejmě můžou také pomoct, protože můžete se společně podělit jednak o svoje objektivní trápení, s tím, že nemáte práci, jednak prostě můžete vytvářet síť vzájemné pomoci, která vám pomůže prostě žít kvalitnější život, když ten systém to neumožňuje. Tak. Cítíče zaměstnanců, kteří mají velké příjmy. Já jsem to jenom nechce zmínil v tom úvodu, když jsem hovořil o tom, že samozřejmě v rámci té stratifikace toho rozrůznění došlo k vytvoření nových pozic, často elitních pozic, které jsou z toho materiálního hlediska zaměstnanecké, ale protože disponují takovou mocí v rámci té struktury na podniku a takovými platy, tak jsou často vlastně převodní pánkou majitele a mají vlastně objektivní zájem na tom, aby vykořisťování námězně pracující fungovalo, protože dostávají často benefity za úspěšné fungování firmy. No, zvýšíte produkci o 10%, dostanete na konci zvýšené odměny. To je samozřejmě pravda. A ti lidé se mohou samozřejmě přiklonit ve stávce třeba na stranu těch řadových zaměstnanců, ale je to v zásadě trochu dílo náhody, pokud se dostanou do kontaktu třeba, nebo jejich příbuzní jsou třeba politicky angažovaní, takže to je nějaký jiný subjektivní faktor, který je tam přitáhne. Nicméně ten poměr samozřejmě, poměr jednak početní a jednak samozřejmě síly,
v rámci toho procesu reprodukce a reprodukce samozřejmě na straně těch řadových zaměstnanců. Tak se týče transnacionálních společností a transnacionálního nadnárodního organizování pracujících, částečně to už někde funguje. Vzpomínám třeba tady z Čech na dobrý příklad, a Petr určitě bude vědět detaily, když byla stávka v dopravním podniku Ostrava, a to bylo jeden a půl roku zpátky, myslím, a tak se uložilo o tom, že Veolia by dodala z regionu autobusy, stávkazecké autobusy, které by měly řidiče jiné než z Ostravy a vlastně by zajišťovala provoz v době, kdy měli být ostrovští dopraváci ve stávce. A tím pádem by tu stávku neutralizovala. No, šéf dopravních odborů se skontaktoval se svými francouzskými kolegy a francouzští kolegové sdělili generálnímu ředitelství Veolii ve Francii, že pokud česká pobočka tohle udělá, takže tam mají druhý den generální stávku v dopravních podnicích po celé Francii. Takže to je jakoby forma praktické solidarity a samozřejmě Veolia tak velmi rychle opustila tento nápad a použít stávkazecké autobusy. Znamená, že to už dneska nějakým způsobem funguje. Diskutovat porážky. Já si myslím, že my se vůbec nebráníme diskutovat porážky, protože diskutovat porážky je konec konců jediný způsob, jak se z nich poučit a jak neopakovat stejné chyby. Myslím, že můžu doporučit, máme brožuru, kterou jsme vydali, a to je Rusko, jak revoluce ztroskotala, jako teď první nástřel, a bohatou knihovnu literatury o kde, jakých revolučních hnutích a procesech, které selhaly a proč selhaly. To znamená, já si myslím, že Petře dobře poukazuje to, že nejenom je dobré mít to v knihovně, ale že dobré o tom diskutovat a je to určitě třeba námět na nějakou další debatu a třeba na dalším ročníku Dnu antikapitalismu příští rok nebo na nějakou jinou veřejnou debatu, které budeme pořádat. Co týče Occupy, samozřejmě hnutí Occupy mělo svoje problémy. Já jsem nechtěl říct, že byl nějak ideální, proto jsem zmiňoval jenom tu část v Oaklandu a v New Yorku a vlastně jenom jako krátký úsek dvou měsíců, které byly nejvýznamnější, co se týče propojení s nějakou organizovanou pracující třídou. A ano, často se diskutovalo o tom, že vlastně hnutí Occupy nemá žádný program. Vlastně jako by jsme 99% a korporátní Amerika je hnusná. Ale jako, co zítra, jo? Kam půjdeme, proč tam půjdeme, co budeme dělat. Neexistoval program, který by jasně stanovil nějakou taktiku a strategii víc, než vlastně byly individuální zkušenosti aktivistů, který se tam zapojoval. To byla samozřejmě slabina, ale těžko říct, jestli to mohlo být jinak, vlastně, když po tolika letech jako se tam vlastně poprvé objevilo něco, co bylo takové jakoby čistě antikapitalistické. A co se týče toho globálního odporu a globálních stávek, problém je v tom, že ačkoliv ten transnacionální kapitál a ty transnacionální korporace existují, jsou propojené a koordinují, ta politická situace v těch jednotlivých zemích, myslím, že to včera Joe Carvelová z WP dobře popsala, je hodně odlišné. To znamená, že třeba by to znamenalo čekat na Brity, než se tam vyhodnotí situace a do té doby by Řekové neměli stávkovat nebo nemohli stávkovat, aby to tak bylo. Jasně, můžeme o to usilovat jako nějaký dlouhodobý cíl, že bychom jednou chtěli globální stávky. Klidně. V tom případě ano, ale jenom, že bychom si měli vždycky vědomi toho, že ta situace v těch jednotlivých zemích je prostě hodně odlišná a snažit se to nějak koordinovat násilně je vlastně mrhání trochu energii. Díky, jsou nějaké další dotazy? Prosím, jestli můžu poprosit Martina o tom mlčení. I don't know if I have got all of your discussion, but I would like to comment on a couple of things. Jo, že Elizy ptáme, já si myslím, že slyšela všechno, ale chce se vyjádřit ke několika věcem. Yeah, because I think it's very important, because you talked about defeats. Of course, we have to analyze defeats, but I think it's also very important for us to spread the information when there are some victories.
měli bychom určitě analyzovat porážky, ale je strašně pro nás důležitý šířit informace, když jsou vítězství. Because that's often things the main media don't inform about. Protože hlavní média o tom často neinformují. And also because I think the lack of self-confidence is often the biggest problem for workers when it comes to going into struggle. And not necessarily the lack of class consciousness. Of course, at least on some level, lots of people know that there's them and there's us. But it's the lack of self-confidence to actually let them do something to them. Protože často není prostě problém nedostatek třídního vědomí, ale často je prostě problém, čisté problém nedostatek sebevědomí, že dělání těch lidí s vámi dostat. And then I wanted just to say, because I heard you discuss something about this precariat, which is kind of become a very popular notion that there is some kind of group that is separate from the proletariat, and that's the precariat because they have a very uncertain and unstable work situation. Jo, takže by ráda promluvila, tady se mluvilo o prekariátu, takže ráda mluvila o prekariátu, jako, což je teď velice populární pojem, jakoby existovala skupina lidí, kteří jsou oddělení od proletariátu a mají velice nestabilní situaci v práci. But I think it's important that the whole history of capitalism, there have been many groups that have been in this unstable, uncertain situation. Ale celou historii, jak známe kapitalismus, tak bylo spousta takovýchto skupin, které měly takovou nejistou situaci. And that these groups have won more rights because they have organized together with the rest of the working class, or in the way the working class organized, by strikes, by occupations, by protests. Ale tyhle skupiny vlastně získaly více práv, tím, že se organizovaly právě s ostatním zbytkem návazně pracujících způsobem, který se organizuje klasicky pracující třída, to znamená stávkami, protestami, okupacemi. So just some personal experience from me. I work for a trade union in Norway. And I work with immigrant workers, mainly from Poland, but also from the Czech Republic, from Slovakia, from Lithuania, etc. Ale jestli se jako tady předá trošku osobní zkušenost, že ona pracuje v Norsku pro odbory a že pracuje často s imigranty z Polska a i České republiky, ze Slovenska, z Litvy. And most of these people work for agencies, you know, that work agencies that hire out labor. Většina těchto lidí pracuje pro pracovní agentury, jsou organizace, které najímají pracovní pracující. And but what they have achieved now in some of these agencies, they have union organization and they have a collective agreement. So they have the right. They are part of a national collective agreement and part of the collective bargaining system. Ale co získali teďka poslední dobou ty imigranti, takže mají odborovou organizaci a mají kolektivní smlouvu. To znamená, že mají už samozřejmě zúčastní kolektivní vyjednávání. Yeah, so that this just shows it's possible, and that's the way to go, to kind of connect these precarious workers into the system of union organization and into the class as a whole. Tím jenom chci, aby si to ukázat, že to ne, že prostě se prekaria může zapojit do mezi pracující a může se vlastně stát součástí třídy. Děkuji moc za tyhle dva body. Ten první je o tom sebevědomí. Já si myslím, že tady opravdu je klíčová věc. Proto jsem v tom příspěvku na konci uváděl tři pozitivní příklady, že se nějaké věci dějí. Aby jsme nebyli vtažení, aby jsme nebyli prostě zastřeni tou logikou, tady se nic neděje, nic se nemůže změnit, pořád to samý. Jo? Aby prostě
jsme se pořád snažili dívat se na ten svět, jako který se líbe, jsme se tam viděli ty prostě ostrůvky a snažili se učit z toho, protože dříve či později je velká šance, že se něco podobného bude dít tady. A my jsme konec konců náhodou, aby jsme měli trochu víc sebevědomí, tak Česká republika v ProAltu, v existenci ProAltu, v existenci platformy s tou vládě, měla společnou platformu v boji proti úsporným opatřením a poměrně úspěšnou, protože jsme vládu, která měla obrovskou legitimitu, 118 poslanců, měla za sebou veškerá média, mainstreamová, řadu intelektuálů a tzv. Odborníků, jak jsme ji dokázali dostat do situace, kdy se vnitřně rozpadla a kdy ještě navíc má podporu nějakých 10% obyvatel. My jsme naprosto zrušili legitimitu všech jejich opatření. I kdyby nakrásně zavedli ty zlaté důchody, tak to prostě bude nelegitimní, protože ta vláda žádnou legitimitu nemá, když má dnes. To znamená, proč to říkám? Říkám to proto, protože v Británii se do dneška nevznikla žádná společná platforma. To je to, co o čem mluvila Joe včera, byla to lidové shromáždění People's Assembly, první pokus dostat dohromady všechny různé složky, které se staví proti vládě konzervativců ve Velké Británii. To znamená, že my můžeme být poměrně hrdí, že my jsme byli napřed v tomhleto. To znamená, já si myslím, že nějaké sebevědomí a i z tohohle můžeme, i z té naší činnosti teďka tady můžeme čerpat. Co se týče prekariátu, prekariát je populární koncept, který jehož autor je Lee Standing, což je autor, který pracoval v Mezinárodní organizaci práce a takový akademik. Já si myslím, že ten koncept, tak jak ho prezentuje, je problematický jednak tím, že je fádně vymezený, a jedna tím, že samozřejmě poukazuje na to, že jsou tu nějací lidé, kteří mají špatné postavení, nejasné smlouvy a tak, o čem Alice správně hovořila, že takový lidé, ale byli v historii kapitalismu vždycky, to není žádná new emerging class, jak to u Standing, nově se objevující třída, nastupující třída, jak to Standing popisuje. A za druhé, občas v té charakteristice říká, že to je jako nová třída, která je odlišná od proletariátu, od pracující. Zároveň se Standing staví do pozice jako marxistického myslitele. Takže v tom, co jsme si řekli, by to znamenalo, pokud je to nová třída, odlišná od pracující, to znamená, že má jiné zájmy. Takže by mezi ní a pracující třídou docházelo k nějakému jako objektivnímu konfliktu v těch zájmech. Já si myslím, že to by vedlo vlastně k úplně jiné politické reorientaci, teda jako jaké jsou to zájmy, proč jsou to zájmy, můžeme se o tom bavit dál. Takže si myslím, že prekariát je vlastně dobrý politický koncept, který poukazuje na zhoršování pracovních podmínek a tak, ale víc než nějaký pojem, kterém bychom se měli orientovat, tak je to dobrá retorická figura. Zatím tak, jak to Standing prezentuje. Děkuji, tady byl další dotaz. Takovou myšlenku jsem měl, že si skutečně tady padly slova, tak je to o nějakém sebevědomí a sebeuvědomění si pracujících. A ještě, když začnu více široká, tak jsem si zamýšlel na nějakým příčinou, proč prostě se tady nic neděje. Tak vlastně jedna z mála skutečně z těch myšlenek jako všechno, co mě napadlo, dost jako nezapadalo do toho konceptu, co se tady skutečně jako děje. Ale jediné, co to spojuje jako Česko s okolím, je to, že se skutečně jako v okolních zemích toho moc neděje. A dělá na své zemi východního bloku, který skutečně mají nějaký svůj vlastní nějaký stigma. Jsem jich to nazval, který prostě pracující se prostě bojí, ani se na to zvyklí, jsou na to naučený a nějaký větší protesty z minulosti. Ale jako tady ten člověk vejka mi trošku rozbělo jako nedávný a to je velice úspěšný protesty v Rumunsku a v Bulharsku současně, což je jako naprosto úžasný, jako, ale otázka je zase fajn. Ale jediné, co si myslím,
co může českou dělnickou třídu nějak pozvednout a jak by měla jít. Nebo jste takhle, ještě zase jeden důležitý bod. Jako máme tady z minulosti něco, co se furt vleče, a to teďka bylo demonstrováno včera na přednášce, kdy jsme slyšeli, jak si jedna pan Zavadil veřejně s vládou, kdy skutečně jako veřejně odmítá jakýkoliv násilný protest nebo stávky či demonstrace opakovat v rozumném intervalu před předcházející. Ale jediný jako velký pozitivní bod, co zadnil včera, tak byl jako z Řecka, kdy skutečně tam, kde nepokoje vznikly na základě sdružování se těch prvních základních organizacích, kdy skutečně od těch nejnižších vrstev odborových sdružení se to dostalo až prostě po ty skutečně špičky, které se naučily ze spodu a věděli, co skutečně pracující jako chtějí. Já se bojím, že skutečně současný jako tady naší společnosti. To je velice podobný, ale stále tady ta obrovská jako nedůvěra v samu sebe a boj obava o své pracovní místo. Právě, že díky, když jako jeden pracující má strašnou chuť cokoliv provést, tak buď nemá dostatečnou podporu svých kolegů, a pokud už má, tak to může provést, ale zanikne to z důvodu, že budou vyhozeni minimálně on či dalších pět jiných kolegů. No, tak je asi taková rychlá odpověď na tohle, co by byla, je, že to, co se děje v Řecku, je možná taky díky tomu, že mají velmi silnou levici. Jakobyž v širokém slova smyslu prostě, že když se něco děje, tak se to potýká v tisících lidech. Prostě máte široké spektrum organizací a to je to, co nám samozřejmě chybí. To, co nám prostě chybí, a to je to, proč děláme to, co děláme tady a teď. Proč se snažíme diskutovat, proč vydáváme časopis, proč děláme veřejné publiky, proč se snažíme být aktivní ve všech možných hnutích. Právě proto, protože my potřebujeme organizaci, která bude schopná, když se budou lidé bouřit u Batě například, tak aby byla schopná zorganizovat solidární akce, aby v tom nezůstalo pět prodavaček samo, ale aby tam přibělo dalších 30 nebo 300 nebo 3000 lidí a před tou prodejnou prostě demonstrovali a říkali, tady v té prodejně se porušují práva zaměstnanců, my potřebujeme, aby měli slušné pracovní podmínky. Takže to je vlastně součástí toho, a to taky se zvyšuje sebevědomí. Nebo když se teď uvažuje o nějaké procesní akci na poště kvůli tomu, že jsou poštáci nuceni a kromě poštovních služeb prodávat důchodový pilíř nebo ponožky nebo předplatné časopisy, jsou penalizovány za to, když nesplní určenou kvótu prodaných věcí. Tak přesně k tomu potřebujete organizaci, která by pomohla zaměstnancům jako udělat protest, protože oni samozřejmě se oprávněně bojí o to, že kdyby na protestu někdo viděl, takže je vyhodí. To znamená, potřebujete další lidi, kteří přijdou a pomůžou a budou tam stát, budou říkat, my nesouhlasíme s tím, co vedení České pošty dělá, my chceme, aby se zaměstnanci Českých pošt věnovali poště. To znamená vytvořit tu solidaritu mezi, praktickou solidaritu mezi náma a těma pošťákama, ukážou dalším lidem, co se tady děje, aby se i oni mohli zapojit. Takže jenom díky existenci organizace nebo organizací, které budou schopny takhle intervenovat a opravdu prakticky provádět tu politiku z dola, se my můžeme dostat do situace, jaká je v Řecku, v tom smyslu, že budeme mít dostatek silných, sebevědomých zaměstnanců, kteří se budou brát za svá práva, to nejen na pracovištích, ale i v celém spektru těch společenských otázek. Já se poprosím poslední dva dotazy, jeden je tady, a když tak ještě případně teda Vítě, abychom stihli krátkou přestávku a ještě dodržet aspoň plus minus program, tak první dotaz jsem dělal tady, potom Vítě. Tak zkusím stručně navázat na Vojtu, že fakt hodně vidím ty rozdíly z bývalých socialistických nebo něco takového zemí, že vlastně mi napadá, že vlastně u nás je fakt, že třeba bylo 17. listopad plnej Václavák, ale já jako mě přitom napadá, že my jsme jako takový přihlížeči hodně, jako přihlížeči demokracie a přihlížeči, že tam je hodně těch přihlížečů demokracie, přihlížečů akcí,
případně i těch kulturních akcí před volbama a pak ho zvolen, že s tímhle tím faktorem je nutný počítat. A pak taky, no, taky vůbec třeba i skepticky demokracie nevící v tom způsobu. A pak taky jako roli médií, že vlastně Marx asi v té době neuvažoval, jak bude do budoucna role médií, která teď je obrovská právě vzhledem k těm volbám a vůbec tomu způsobu demokracie. A jako potom taky ty média, ale zase my jako na ně jsme tak zvyklí hromadně nadávat a co tam nedali, ale ono to vlastně všude ve světě, že média jsou někomu poplatní a já někdy i žasnu, že vlastně já třeba dost poslouchám teď rádio, že se tam fakt jako slyšejí už nejrůznější názory na nejrůznějších stanicích a že využít taky tohodle potenciálu, prostě, že je možný tam třeba zavolat a připravit si stručnou výstižnou řeč a zároveň informovat, no si to už dělají, že ale tohle myslím, že je potenciál dělat víc prostě běžný, kde je možno zatelefonovat, tak se tam z něčím ozvat. Děkuji. Díky za příspěvek a ten vám prosím a potom vidíte. Znovu si mluví Tomáš a sice záměrně jsem vytáhnul tuto knihu. Pepa Heller, Pranužil a Pavel Silíček jsou hlavní autoři této knihy. A chtěl bych poprosit všechny přítomné, aby se pokusili přes vydavatelství Futura nebo prostřednictvím jiných cest směrem ke KSČM, aby tuto knihu vydali v dalším nákladu. Protože na celou řadu problémů, na kterých se tady, o kterých se tady mluvilo v rámci teraznímu antikapitalismu, tak tato kniha dává odpověď, anebo naznačuje alespoň směr cesty. Protože o samosprávném socialismu tady padlo jenom nepatrné množství zmínek, o tom teda, kdo bude nositelem budoucích prostě teda postupných pravděpodobně změn, tak se domnívám se tedy, že to v žádném případě nebude Pekka Tiaria a pravděpodobně ani teda tak jednoznačně odbory, protože víceméně vlastně teda objeduje ty složky, jsou trošku málo vzdělány, aby pochopili prostě teda úlohu hegemona v průběhu teda těch procesů. A občanská společnost prostě není schopná zvládnout roli hegemona, protože je to natolik teda fragmentované, že to není prostě teda odpovídající síla, která tomu obrovskému tlaku imperialistů, já už dokonce začínám razit prostě teda heslo, aby se stop superimperialismu, protože se obávám právě teda ve velkém míře toho barbarství, které běží prostě v podobě snahy teda likvidovat 2 miliardy lidí na planetě, jako to mluvil Egon Bondy, a nebo se snaží prostě teda trvale rozpoutávat války a tak dále. Čili bych se velmi přimlouval, abyste se pokusili prostě teda dostat do vašich knihoven do toho, protože by to byl ohromný skok. Dobře. A teď otázku. Ta otázka... Tak jestli můžu poprosit teda opravdu stručně. Ano, ta otázka spočívá v tom, jak často budete ten podobný typ meetingů a dnů organizovat. Jo, tak tady rovnou teda poprosím poslední dotaz. Tak já jsem se chtěl zeptat vlastně na dělnickou třídu ve vyspělých zemích, protože vlastně, když se vezmeme vyspělé země, tak velká část té dělnické třídy je poměrně bohatá a
vlastně když si vezmeme spotřebu vyspělých zemí, tak ta spotřeba je vlastně tak vysoká, že je to ekologicky neudržitelné, takže je stejné, že vlastně v budoucnosti i bude potřeba vlastně tu spotřebu zmenšit. A vlastně tady ta bohatá část dělnické třídy, i když je to třeba menší, tak je početně hodně významná, že je to jenom nějaká otázka. A teďka ta otázka je, jestli si myslíš, že tady ta bohatší část dělnické třídy třeba v budoucnu zůstane spíše stranou a tím hlavním motorem těch změn bude spíše ta chudší část, anebo jestli ta bohatší část, jestli se jí podaří integrovat do nějakého třeba dělnického hnutí, akorát, že tím způsobem tím pádem vlastně by to hnutí hodně změnilo vlastně svůj charakter, protože vlastně bojí proti chudobě a bojí za lepší životní úroveň byla vlastně historicky tím hlavním cílem, který si jednocovalo to dělnické hnutí. Takže zhruba takhle ta otázka, co je jako budoucnost tady té bohatší části dělnické třídy, jestli bude aktivně to ne. Děkuju. Tak postupně bych to vzal, když Richterová mluvila o té skepsi, no tak, že to trochu souvisí s tou východní Evropou, no jo a ne, ano, samozřejmě, jakoby to 40-leté zpřetrhání těch vazeb organických, toho, že prostě byla jako rigidní struktura společnosti, která se moc nehýbala, to je samozřejmě pravda, trpíme tím do dneška, na rozdíl od západní Evropy, kde ty iniciativy, organizace fungovaly, vznikaly, čelily do státní represi, ale byl tam jakýsi pohyb. Tak to je pravda. Na druhou stranu, když se podíváme na poslední 2-3 roky, tak to máme Bulharsko, Rumunsko, Makedonie, Srbsko, Chorvatsko. Tam všude probíhaly nějaké demonstrace nebo protesty za poslední 2 roky. No, poměrně masové, ne? Jakoby skupinka 10 lidí na náměstí. A dokonce i Kosovo. Kosovo, které vlastně jakoby není stát, jo, to je vojenská základna přilehlé usedlosti, to je prostě, jo, tak i tam prostě se zbouřili obyvatelé, vlastně a napříč, teda jako srbští, albanští, nebo kosovští, tak napříč a vlastně demonstrovali kvůli cenám elektřiny a vlastně se to zvedlo po obecný proces proti jako legitimitě tam místních samospráv. Takže já si myslím, že i přes nějakou historickou zátěž, kterou mají všechny země nějakou, tak ty revolty prostě propukají a znovu tedy kromě analýzy po proher bychom se mohli zabývat těma pozitivníma příklady. Co se týče Marxe a médií, to je hodně zajímavá otázka. A Marx jako roli médií nepodceňoval, vydával noviny, dokonce dvakrát, že jednou ho vyhnali a protože když se vrátil, omluvil Neue Rheinische Zeitung, tak a vydával, psal v nich, že žádá samozřejmě o šíření tiskoviny a pokud vám jde o svobodu a demokratická práva, předplaťte si, stavíte s našimi předplatiteli za pouhých 10 šelinků, dostanete aktuální vydání Neue Rheinische Zeitung. To znamená, že vůbec nepodceňoval roli tehdejších médií, která měl k dispozici a pro šíření nějakého politického poselství a organizace. A další bod, kniha zajímavá, mám v knihovně, a co se týče otázek, tak Dny antikapitalismu bychom chtěli dělat ročně, každý rok, zhruba ve stejnou dobu, a jinak veřejné mítinky na nejrůznější témata, ať už zahraniční politiky, události, domácí, teorie, historie, tak bychom chtěli dělat měsíčně a myslím, že jsme se tím předběžně bavili, že další meeting, který by snad mohl proběhnout na konci tohoto měsíce, uvidíme, tak by byl o Turecku, by byl o tureckých protestech, protože to je jedna z věcí, která se zrovna teď děje. Tak a poslední bod, na kterou se ptal Vítěz, je asi, bychom se museli víc detailně bavit o tom, která je ta bohatší část, co to teda, kdo to teda přesně má být. Já si myslím, že pracující na západě jsou relativně bohatí, znamená v období krize, že taky relativně chudnou. To znamená, že často se ten argument staví tak, že jako máte spoustu věcí, že jo, máte iPhone a
notebooky a vlastně nežijete, jako, netrpíte hladem jako lidé z třetího světa, takže jako, tato žádná revolta tady nebude, protože se lidi mají moc dobře na to, aby demonstrovali. Myslím, že to není pravda, že právě a nemůžeme mluvit o absolutních chudnutí, ale o relativních chudnutí, které prostě je cítit, prostě se snižuje životní úroveň, což je nějaký faktor, který dokáže lidi znepokojovat a vlastně znejišťovat. Navíc, kdo dneska může říct, že ví, co bude za 10 let, jakou bude mít budoucnost, jestli bude mít práci, kde bude, jestli bude bydlet, nebo co se stane. Jo? To jsou všechno faktory, které prostě snižují legitimitu toho systému, protože uvádí člověka jeho život do jako obrovský nejistoty a neví, jestli opravdu neskončí třeba už zítra na ulici. Takže si myslím, že ona o bohatství vlastně není, nebo relativní bohatství není překážkou pro nějakou radikální politickou akci. Samozřejmě to nepřijde automaticky jenom tím, že čím tlučí, tím radikálnější. To by už celý takzvaný třetí svět musel být na to. Tak já děkuju Májovi za příspěvek, vám za pozornost a za dotazy. Stihli jsme to akorát do 13.00, následuje hodinu přestávka a odvolu vás na další program.